Pátý ročník semilského pecnu a hned na začátek vysvětlení, protože ve skutečnosti se jedná o čtvrtý, no a ta pětka to jsou připočítané krajské dožínky, které stály na samém začátku a právě myšlenka oslavy práce zemědělců tady u nás pod Hradami se zdála natolik nosnou, že ta akce dodnes přetrvává. Jsme v takzvaném Dolíku nebo v jeho okolí na slavnosti, která by se dala nazvat prologem celého semilského pecnu a vydá, jaké ideální prostředí se našlo pro alternativní způsoby kultury. No a den druhý jsme na ekumenické bohoslužbě ve sboru doktora Karla Farského, no a současně i hned na seřadišti průvodu. Zde se již ukazuje ona pestrost a invence, která pravidelně semilský pecen provází. Průvod sledovaný davy semiláků, ale i příchozích se nám pomalu blíží na prostranství před zámkem, kde se oceňovali ti nejlepší, i když těch dobrých a nejlepších je určitě v našem okolí daleko, daleko více. Takže v té kategorii, dá se říci, jednotlivců byli oceněni pan Kotyk, majitel agrofarmy, který již mnohé vykonal právě v souvislosti znění toho slova agrofarma, to znamená turistika, seznamování veřejnosti se životem na venkově a tak dále a tak dále. No a pan Pařík senior, tak to je známá postava související zejména s tou láskou ke koním. Pane Paříku, jak dlouho pracujete v zemědělství? V zemědělství pracuji od 6 let. Od 6 let už otec mě zapřahal do různých prací a soukromně hospodařím od 93. roku. Ještě vás to baví? Mě to bude bavit, než půjdu po ty kytičky. Následovalo udělování certifikátu výrobek Českého ráje. Český ráj, jak se zdá, se nám poněkud nafukuje, jeho hranice se rozpínají, nicméně oceněni byly Jatky Lomnice, pivovar Nová Paka, Martina Vaňasová ze Železného Brodu, Granát Turnov a pan Jan Hofman z Boskova. Břetislave Plívo, já se ptám, bylo co si kdysi v kuchelně jako dožínky, nebo jste to jen tak obyčejně dokázali zapít v hospodě? No tak vždycky se něco dělo. Když se doblátil poslední mandel, tak se na poli sedlo třeba, že jo, a posedělo se na poli okolo panáku,
ženský, chlapi, potahy. No a podbesedovalo se do večerních hodin. No a někdy zas třeba se udála třeba u sůl, nebo u hlubučku, v hospodě se vždycky udělá, nebo v Sokolovně se udály dožinky. No jak kdy to vycházelo, no. Vždycky se lidi nějak bavili nějakým způsobem a vždycky koukali, aby nějaká ta soudržnost v té vevsi byla. A byli schopni druhý den jít na pole? No, tak taky bolela hlava. To víte, že jo, že bolela hlava ženský taky. To víte, zvedali sukně, to ještě tenkrát se nosili ty černý dlouhý, pamatuju, to měly ty spodničky. Takže se nosili černý dlouhý sukně, ženský nosili. No a to, když pak už bylo to rozjetý, tak zvedali a byly vidět ty spodní bílý, navrch černá a ve spod byly ty bílý karafasy, že jo? No tak byly legrace. To říkalo se tomu černá vlna na bílém beránku, to já si pamatuju. Takže jo, takže děkujem. Tak, tradiční inventář na semilském pecnu, semilští pekaři, pekárny JVS. Tak co nabízíte dneska? No tak jako každoročně, že jo. Máme placky s kečupem a se škvarkama, kukuřičný chléb a párek bramborovým těstě se sýrem. Tak já se zeptám ale úplně na něco jiného. Ty recepty jsou nový, tak s kečupem těžko, nebo dá se vycházet z nějakých starých receptur nebo z nějakých krajových specialit? Tak já myslím, že nic jako novýho to snad není, no tak každý si doma tu placku taky udělá, že jo, akorát ty má třeba holou, nebo si tam dáš pex nebo salám, tady to má jinak zdobený, no, záleží na nich. No tak sportovní disciplíny tady na semilském pecnu moc teda zastoupený nejsou, možná teda, ne, nenapiju, možná v nějaký spotřebě piva, ale Mirka se zeptáme, sedláčka, tak jak jste na tom teďko jako volejbalisti? No jsme tady dobře, jako my jsme úplně v pohodě, začínáme 4. října a máme tady soustředění dneska na pecnu, všichni povinně. Tak vydá, jak se to dá pojmout, takže my vás zveme na semilský volejbal. Tady využijeme přítomnosti u stánku Honzy, zneužijeme Honzy Hofmana, čerstvého to držitele regionálního certifikátu výroby českého ráje. Tak já nevím, tady, ano, tady se, ano, máš to hezký, ale já se budu ptát, já nevím, výrobek českého ráje, co se vyskytuje v českém ráji z tohohle? Žáby. Ježišmarja, tak žáby tady asi jsou. Možná nějaký lodičky, koně, lodičky. A no, spousta militantních lidí, že jo, podle těch pistolí. Takže armáda může být vyzbrojená, možná pro strážce českého ráje, no ale já se zeptám, my to víme, vydržel si léta s tímhletím sortimentem. Jak to vidíš dál, teď máš na to ještě navíc papír? No tak budu muset ještě chvíli vydržet, když jsem tak slavnej. Právně, tak to je tohle, ano.
Tak, lískový oříšky, to jsou pro veverky, takový malý, správně, to jsou tyhle. Jetel, to je kytičky, kvete to na louce, takový malý, správně. Pestrý kaleidoskop obrázků svědčí o tom, že na Semilském ostrově si prakticky každý něco najde. Původní záměr byl vytvořit nějaký program pro celou rodinu, nabídnout něco z toho obyčejného a prostého života na venkově. No a zdá se, že myšlenka stále nosnou zůstává. Thank you.